Vítám vás u dalšího videa a konečně něco jiného než adventní kalendář. Bude to bitva s konceptem B na útesech. Ale mi poslal to na replay, jakože je to zajímavá bitva. A, a mi už jich poslal několik. Některý z nich jsem nestihl před updatem natočit, což byla docela škoda si myslím. Ale tentokrát já nenechám nic náhodě. A rovnou se na to vrhnem. Tato ta bitva je podle mě fakt super. Musím říct, že jsem byl až příjemně překvapený, jak, jak hustá ta bitva bude. A no, uvidíte sami, jak to zahraje. Takže koncept 1B z nějakého důvodu eh, Nefungujou eh, zvuky motoru, bohužel. Ale zdá se, že s tím nemůžu vůbec nic udělat. No. Nevadí. Budeme pokračovat tak jako tak. Takže koncept 1 bčko Pravděpodobně s, společně s Chiefem 279 nejvíc OP tank na svůj týr. Pak eh, fakt na té devíce je ten koncept 1 pečko Baby Chief. Já vůbec není co řešit. Ten tank je absolutně brutální. A by tady zkusí rovnou jet na dost agresivní pozici. Může si to dovolit z toho pohledu, že není Artina. Eee, trošku riskantní z mýho pohledu, že tady jsou dvě škodovky, které jako by to tady mohly píknout. Až jako ven. Protože samozřejmě ta rána tady jako není moc. Ale když píknou sem, nebo kdyby píkly až úplně ven, nebo tady vzadu, jo, kde nejsou nějak ohrožený těmhle metkama. Tak by to mohl mít Albi dost, dost špatný. No ale to se nestane. Spoiler. A Albi tady bude dost dobře farmit. V podstatě jediná příležitost mu dát uh, damage byl, když jsem přijížděl. A nebo... Škoda téhletý rány, to byla... To byl free damage. No ale samozřejmě ten damage mu nikam neujel. Uh, takže jestli mu to bude trvat vyndat ten tank o 9 sekund díl na tom úplně nezáleží takže celý tank úplně zadarmo vz vůbec netuší že tato pozice existuje nebo respektive netuší že tam uh, existuje ta rána uh, takže absolutní pohodička pro Albiho tady protáhne nějaký další rány na vz -ko. musím říct že já jsem o této ráně mezi a taky nevěděl uh, takže to i já se přiučuju. No ale vidíte, že uh, Albiho tým úplně jako tu bitvu nevyhrává. Uh, v podstatě několik tanků jelo dolů, ty to tam prodali úplně. Uh, kempí, dvě TD, Škodovka, tady se tanky zastavily a to, co bylo tady, už vlastně chcíplo. Uh, takže do špatná bitva TVP, rána? Není dobrý info. Uh, takže ale už tím, že ty škodovky se snaží hrát na tamtí straně, tak nutí albo vypadnout z té pozice. Teď to tady dělá dobře. Tady trochu uspěchaná rána. Mohl počkat ještě těch 0,1-2 sekundy na to, aby byl full zamířený. Ale tady ve výsledku bude mít štěstí a tahle rána mu vyjde. Takže jak to zatím vypadá? Na HP víceméně vyrovnaný, ale je to 4-8. Oni kompletně vzali jedničkou lineu, mají kompletní kontrolu eh, trojkový line, kompletní kontrolu středu, kompletní kontrolu kopce. Když už mají kontrolu kopce, tak standard kolem kopce nemůže moc hrát. Když standard začne hrát hodně agresivně, tak ho začne mlátit borask a bude to high. <tředí> Soupeř ale už má tak dominantní pozici, tak moc pozičně. Eh, dominujou uh, Albyho týmu že si dovolujou to hrát v podstatě jako kdyby tady Alby nebo vůbec nikdo na tom středu už nebyl tady Albi krutě přebíjí na, na hečko jako respektuju ty koule uh, to zkusit, já vím že kanonek pancíř na Boku fakt nemá, ale i tak hustá práce a chci upozornit na to Alby tady bude i velice dobře přepínat munici je jasně, samozřejmě má intuici, to je pokaždé, když slyšíte to cinknutí. Samozřejmě má intuici, takže přebíjí mezi nábojema při změně munice asi 1,7, myslím, že to je. Takže vůbec to není. Vůbec to netrvá dlouho. Takže je to jenom o tom, jestli si věříte, že vám ten demič neujede a pak prostě maximalizování schopností těch jednotlivých typů munice. Tohle ta rána trošičku škoda, ale zase je to asi fair, že jí minul. A hap, furt stejná situace, HPčka držej. Furt stejný rozdíl je těch zhruba 700, a, ale na tanky je to furt 6, 10. A obě je tady teď v nepříjemný pozici. Nepříjemný pozici v podstatě hlavně kvůli tomu, že škodovka je tamhle. Uh, takže 54 dojede sem bez spotu, už dává rány Albimu, současně chyba od té 520, ten kdyby spíš získal tuto, držel tu pozici, tak mají další úhel, ale chápu, že jako viděl, jak dostávají tyhle ty, tyhle ty, takže jsem tam moc nechtěl zůstávat. No a Albin má jinou možnost, než je dopředu. Má už štěstí v tom, že všechno sítilo, takže nikdo tady nesnajpí, Jediný, co je riskantní, je, kdybych chtěl jet vejš. Protože momentálně dlouho nesvítilo to VZ55. A můžeme předpokládat, že tady furt někde je. Dobrá rána do AMX. -ka. Já bych možná zabíjel to, to AMX na one shot a na 90% bych se to teda dostal ráno. A díky tomuhle rozhodnutí to Albi vlastně zvládá zadarmo. Takže to udělal líp, než bych to udělal já. A už má 6000 damage, zatím ve výsledku v podstatě hrál jenom uh, pozičně a dost mu to vycházelo, moc nemusel využívat ten pancíř, ať má jenom tisícovku na dinganou. A ale vidíte, že má jenom 800 na spoceno, což vzhledem tomu, že na tom středu je jediný a má za sebou tři tanky uh, na snipe, tak je to docela škoda. Tady přebíjí na APCR, dopíná pade důležitý kill, a dostává se s konceptem na kopec. Koncept na, kom na kopci, když pomenu tanky jako je Chief. Špatná rána, nevím, jestli neměl depresi, nebo to jenom blbě zamířil. Eh, kromě Čífa, asi koncept nejlepší varianta toho, co chcete mít na, tý, na tom kopci, v tomto matchmakingu, absolutní monstru. Eh, Ale by tady přebíjí na hečko a chce dát ránu uh, Boraskovi. Chápu. Nebo takhle, já bych to neriskoval, to přibění na hečko. Za druhý chápu, že by ho měl APCRkem na 90% na dvě rány. Hečkem má šanci ho penit. A, a když ho nepení, tak pravděpodobně ho, furt ho dostane na tu jednu ránu od APCRka, takže to zase tak velký risk není, ale nevím, já bych to určitě udělal. A určitě si myslím, že není dobrý nápad tady honit toho praska. A tohle je právě ten důvod, proč. On neví, kde je to vězetko. On to VZ dlouho nesvítilo, takže on mohl jít dokola, on mohl být dávno už úplně jinde. A, a vidíte, že zkusí hýta. Bohužel nevyšlo. VZ se rychle neuhlovalo. <laughs> a v těch, pozitivních ten koncept je fakt dobrý. Když vám vidíte jenom, když mu vidíte jenom věž, tak tanky jako Borask prostě nemají na to ho v tom hudonu vyndat. No, VZ taky ne. Musel by trefit kopulku a to vůbec není jednoduchý. Důležitá informace je, že ale už má jenom 9 HP, což znamená, že hečko stačí. A v podstatě jeho výhoda je teď, že soupeř má dva autoloudry, tři autoloudry. S tím, že ta osmičková česká hyvna může mít také autoloudry, takže pravděpodobně, že někdo z nich přebije na hečko je dost malá. Takže tady je proti čtyřem tankům, kde opravdu ten pancíř bude mít nějaký efekt, protože fakt nevěřím tomu, že přebijou na hečka, na hečkový klipy. Eh, takže docela ideální soupeře, no tady přebíjí přes intuici na aby měla jistotu penetrace do boku věže, dobrý rozhodnutí. A PCR by bylo tak 60 k 40, takže správnej kol. No a vidíte, že eh, ono, když kdo by to byl čekal, že když s něčím jako 263, která má pancíř, mobilitu a všechno ostatní, nebo také kempit tamhle, tak se začne vyhrávat bitva. Takže ten týpek se rozjel, jo, už jenom to, že tam někdo je, eh, rozpohybuje tu bitvu a Alby si tady dořeší buráka a vyhráli tím celou horní stranu. No, a pak je úplně jedno, že soupeř si vzal jedničku, protože to grilla i ta 95 jsou tam loknutý. Teď i kdyby se rozdělili dva tanky na cap od Albiho týmu, tak to bez problémů zvládnou. A vítězství je z 90% zásluhou Albiho, protože všichni ostatní uh, kempili vzadu moc velký support mu nedávali. A za odměnu on si tady může nafarmit trošku damage na 9 pětku. Časná rána ta druhá, přece jenom to dělá je hodně dobrý, ale jako přesnost na nějaký snajpení to úplně nemá. Ale jinak. Pěkná práce. Takže jako za, za mě jdou zůstá bitva. Uh, myslím si, že Alby tam neudělal žádnou chybu. Uh, maximálně ta rána na, na, začátku na to devítkový uh, českou devítkovou českou heavy. Možná za mě nemusel hnit to buráka, to si myslím, že bylo zbytečný. Všechno ostatní bylo úplně super. Jo, tady trochu unlucky rána na tu Škodovku. Jo, kdyby trošku díl počkal, tak možná uh, mu to vyjde. Na druhou stranu RNG uh, mu to mohlo nedat, i kdyby... I kdyby to domířil. Takže vítězství, v podstatě otočená bitva, celou dobu se prohrávalo. HPčka byly relativně v ale celou dobu se prohrávalo, o 6 a 4 tanky. Uh, takže fantastická bitva. Ten call, to risknul hned od začátku sem. Já jsem, já to na randomu téměř nedělám, fakt jako řeknu jednu ze sta na Útesech, jo, a to je důvod toho, že se bojím toho, co bude tady, nebo náhodou, kdyby jsem to napušoval víc tanků, jo, sem, odsaď vás můžou střílet, jo, myslím si, byla to ideální scénář, samozřejmě jak je arty, tak tam vůbec nemůžete být. jo, tohle byl docela ideální scénář, tady měli, tady neměli žádný tank, pokud vím, nebo ta 54ka, ta po, potom odjela, dozadu. Jo, tyhle ty škodovky to píkovaly jenom tady, kdyby jedna z nich to píkla tady, tak si myslím, že ideálně na hýtech, tak má uh, Alby dost velký problém a dostal by minimálně dvě rány. Jo, a kdyby to udělali dost brzo, tak při tom odjezdu by pravděpodobně dostal ještě od pade čtyřky nebo jeden z těch českých heavy. Uh, takže ideální scénář, vyšlo to perfektně a uh, Alby tak mohl trestat a pak ve výsledku vyhrát bitvu tím, že si ještě vzal ten kopec a mohl získat kontrolu té horní části mapy. No a by za to byl obděněn adekvátníma medailema. E, což znamená Redly Waters, Tank Sniper, Spartan, Ocelová zeď, Velká ráže a Top Gun. E, je to 1800 base expů, 7466 damage, 8 kg, což taky dělá hodně. Uh, nadingal 2-3 a na litr. Liter. Což vzhledem tomu, že opravdu za ním celou dobu kempil, uh, ten, tohleto střevo, který je na to OK dělaný, jo, tato 56 za ním kempila většinu bitvy a ta 2 6 <laughs> tak vlastně Assist nemá žádný na to, že vlastně on byl na hodně věcí jediný Spotter. Uh, takže to jenom hovoří o tom, jak špatný support měl a jak moc si to vyhrál uh, on sám. Uh, docela dobrý ze soupařovat týmu uh, ty první čtyři tanky opravdu se nečekal, že to grille a tady 9.5 to budou mít z té jedničky, který, kde tam vlastně propušovali. myslel jsem si, že relativně zadarmo ja, takže zdá se, že něco pro to ale udělali uh, to VZK na to, jak moc ho uh, ho Alby byl schopný kontrolovat z té své pozice, tak taky dost dobrý damage. A to samý platí o tom Buráku, který teda byl uh, většinu bitvy na kopci. No ale jinak fantastická bitva. Od Albyho samozřejmě prodělal, protože goldy jsou goldy. Ale jinak perfektní bitva, myslím si, že opravdu až na pár detailů ji kompletně vyhrál. Takže to bude ode mě všechno a uvidíme se u dalšího videa.